Už se nemůžu dočkat nových dílů Kačeřích příběhů. Být trojčata je super. Jdem na to! S Kulíkem. Tulíkem. Kdo? Bubíkem. Má úcta. Jsem Lord Kačer Bubík třetí. A Kačkou. Ve strhujících dobrodružství. Fíha, ještě, že to není můj dům. Dívejte se na nové díly Kačeřích příběhů. Začínáme v pondělí v 15.30 na Disney Channel.